Obstrukce dýchacích cest cizím tělesem je akutní, život ohrožující stav, který se vyskytuje u dětí i dospělých. U dospělých to bývá potrava, často v opilosti, u dětí je nejčastější příčinou vdechnutá drobná část hračky nebo oříšek z čokolády. Nejužším místem dýchacích cest je u dospělých hlasová štěrbina laryngu, u dětí prostor těsně pod ní. Za tímto místem se dýchací cesty opět rozšiřují. Průměr tracheje dospělého člověka je zhruba 20 mm. Situaci zhoršuje i křečovitý stav hlasivek, laryngospazmus. Postup se liší podle závažnosti obstrukce. Příznaky vdechnutého cizího tělesa s částečnou obstrukcí jsou kašel a kokravé zvuky při nádechu. Pokud postižený může kašlat, žádnou další akci neprovádíme. Všechny postupy používané při úplné překážce mohou vést k závažným komplikacím. Je-li překážka úplná, postižený se nemůže ani nadechnout, ani kašlat a po několika desítkách sekund upadne do bezvědomí. Ihned voláme záchrannou službu. Cílem všech manévrů, které se při úplné překážce provádějí, je zvýšit nitrohrudní tlak a překážku odstranit vzduchem vydechnutým pod velkou silou. Úder dlaní mezi lopatky je nejméně nebezpečný postup. Spolu s hrudní kompresí je to jediná metoda u těhotných, obézních a malých dětí. Při Heimlichově manévru tlakem na nadbříšek prudce vytlačíme bránici vzhůru. Pokud je postižen ještě při vědomí, obejmeme ho zezadu oběma rukama v nadbříšku a 4 až 5krát silně přitáhneme směrem k sobě. Heimlichův manévr se nedoporučuje u malých dětí, těhotných a obézních osob. I když dojde k úspěšnému uvolnění překážky, postižený by měl být vždy vyšetřen lékařem pro riziko poranění břišních orgánů. Stejně jako Heimlichův manévr funguje i hrudní komprese. Je-li postižená osoba již bezvědomí, provádějí se komprese hrudníku jako při zevní masáži srdeční, a to i když ještě přítomný puls, plus pokusy o umělý vdech. V terminálním stavu někdy může povolit křeč hlacivek a překážka se uvolní. Malé děti položíme hlavou dolů na předloktí a přes kolena a energicky poklepeme mezi lopatky. Bezvědomí pokračujeme neodkladnou resuscitací.